lidičky, ideme udělat, jdem urobit Toka Boka příběh. A to je, že že prostě, že se poznáme s Kajou, jakože například len se mi líbí, a tady spolu chodit, jako teď. A odjálče se to tak nestalo, nestalo kočiného, že jo? Takže já se zabrát. A jakože, no jedu ještě. No, do čeho je? Ze šerta. Tak ty máš. Tohle jsem já. To je ona. Ahoj, kamaška. Ahoj. Ahoj, Ninka. Ahoj, já jsem se tak mega. Počkej, já jdem tohle. A potom se jdu zase z toho. Omega, to asi bude ona. Omega, ahoj, můžem tady si dát dole bodu? Jasně, tam si zavez. Jakože v hlavě si já hovorím. Wow, to je nádherná. Nikdy nádhernou jsem ještě neviděla, týpku. Holku. Dede, tak pojďme, můžem něco najedeme? Jasně, chceš, aby jsem ti něco urobila? Toho moc, aha, tak nic. Ale to nevadí, jako neskoček do obchodu. A nevadí, aha, ale můžeme si dát pičičku, jaké máš je do ovoce? Dejme tomu, že jakože má ráda ananas. Ananas. Ale tak já urobím ananasový link. Tady máš. No, a ty si daj. Jasně. Chutí ti? Ještě jsem nechutnala, ale pojďme hore. Kde máš jít bus? No vidíš. Wow. Wow, to máš to načo? To si našimne. Okej. Jakože v hlavě, že? Jakože si hovoril v hlavě, že? Kámo, mě se tak hrozně líbí, že to měl chodit. Ne, tak tady si můžeš konec dodávat, jo? Nebudem stát. Ale ne, máš spít ty, ale děkuju. Jakože pár hodin neskôr. Chcete něco jíst? Já taky. Už jsem několik dny do tebe. Já taky. Já jsem se ti to len bála, že nevadí, tak budeme spolu chodit. Jasně, budeme spolu chodit. Ale já jsem ještě... Tohle jsem já, toto je Ika. A ty se jmenuješ Kaja, no? Jo? No, a ty Ninka? Jo, budeme spolu spinkat. Já jsem velmi přísná věci. Nevím, jak jsem to věděla. OK. Může, jakože už je večer. Wow. No fakt sněží. Ano, už je noc totiž. Pojďme spát. Jasně. To... Ne, že se nepoznačila. Já se pojdu zvyknout tam. Já už špehujem. Ne, špehujem. Sedovi srádu, ale špehujem susedovi. Takže tu mě špehujem. Už jsem. Dobře. Tady si to můžeš dát. Tady, a teď můžeš ty. Děkuju. Tak pojďme asi jít spinkat. Tady si jdeš? Že to je tvá strana a téma. OK, tak pojďme spát, já to ještě tohle vypnám. Tak pojď.
jdu udělat snídani. Ne, dobrý nějako. A dobrý nějako. Zase jdu obleknout, ale já se nebudu koukat. Okay. A to se mi nelíbí moc. Já ty šatičky. To je mega. To je mega. Ani já se nebudu koukat. Já jsem si dal taky šatičky. OK. A tohle naznačil. Já ti řeknu, tak. Bude to super. Taky. A je to dost. Počkej, já ještě dám lampu, že... Protože že já jsem na to zapomněla. Ale dost, že... Asi sněží. Asi dobré. Tak pojďme. Stačí se vzít tady, počkej. Já to dělám tak. Ale to budu na si večer. OK. Takže pojďme. Co by si chtěla na snídani? Asi tohle. OK, já si vyberu taky. Tohle si dám. Jdu se začal koukat. Wow, to jsou hezké rybičky. A to přišlo. Chceš dáme... Chceš dáme večka? Jo, dobré, já si dám. Ale udělám naprv tvoje. OK. OK, já už jedlo je. Já si udám své. A potom si dáme dvě vajíčka. Takže tady to. A mega mě, už se mega těším. OK. Podám do míčky tohle. Jídlo je na stole, dobré. Mega hezký závěs. To tak vnímám snad. Se omlouvám za papagajo. Takhle rysovanou dvůr. Pohodě, doměčky to jedem. A počkáme. A jdeme třeba von. Jasně, že můžeme. Jakože prostě... Ne. Já se vyklidila, možná to tady nastat. Jdeme von, nechám se prejít. Jasně. A můžeme já vybrat. Jasně. Kajo. Protože jsem už pobytku. Děkuju. Tady tak pojďme. Já si dám to do bondu. Tak. Já si dám své. Takže prosím na bondu. Ne. Může to pojď.
na to. Stop! Tady nesmíš, ne. Nejbíš to, děvčata. A nechcete, že maknouky. Jasné, protože ne. Ale to nejsou maknouky. Aha, no žárovitě, protože by mě máte nikdy maknouky. No pojďte, děvčata, no pojďte. Že čo? Dosádím, no? Není. Aha. Stop! Pryč! Dobre. Lebo chcete byť vo filmoch, či čo? No. Nevadí. Hádam, že to bude dobré. A ty co to vyberá byť hezké. Ano. Dobrý. Dobrý. Co bych chtěl být? Asi už ne. Takže už odešlu. No konečně jsme už doma. Ano. Ale já si jdem. Hele, já toho si nějaké něco zapomněl. Takže už je tam má počkat. Už to je. Už je to má, tak pojďme si lehnout. Ne! Oh my god. Oh my god. Co děláš? Wow. Tohle je asi můj nejlepší den mého života. A lidičky, jak se to padlo, tak ahoj, tak napište do komentářů, ahojte.